Dobrý den, vítejte u vysílání 21. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Hlinsko si uvědomuje růst cen energií a proto také v letošním roce bude pokračovat v modernizaci veřejného osvětlení za úsporné LED lampy. Hlinsko už třetím rokem přichází na úspornější veřejné osvětlení. Budou se letos realizovat také nějaké ulice? Budou, alespoň to tak předpokládám, máme to připraveno. My opravdu se snažíme snižovat tu energetickou náročnost provozu města jako takového a do této mozaiky spadá právě i výměna světel a svícení na veřejném osvětlení. Tady ty náklady se nechají snížit instalací LEDkové technologie velmi výrazně. My už v tuto chvíli máme několik stovek těch světelných bodů vyměněno a máme pro letošek připraven projekt výměny dalších 400 světelných bodů. Ministerstvo průmyslu a obchodu teď v minulých dnech otevřelo dotační program EFFECT, ze kterého jsme i v minulých letech dosáhli na dotaci, takže jsme připravili celý ten projekt tak a podáváme ho v těchto dnech právě a budeme žádat o dotaci pro Ministerstvo průmyslu a obchodu, takže uvidíme, zda uspějeme. Pokud uspějete, budete v této činnosti pokračovat i v místních částech? Ano, protože pokud se nám podaří přeinstalovat těch 400 světelných bodů, tak v podstatě budeme mít de facto celé Hlinsko už v novém a ty úspory jsou ročně v řádech mnoha set tisíc korun, takže to si myslím, že zvláště v době současné velmi, abych tak řekl, rozkývané z pohledu cen energií, tak je dobře a je to podle mě správný krok a musíme prostě tyhle kroky činit nejenom v případě veřejného osvětlení, ale i třeba zateplování budov a podobně. Pokud jde o místní části, tak tam v tuto chvíli připravujeme podklady, tak abychom v příštím roce mohli opět požádat Ministerstvo průmyslu a obchodu a uvidíme, jak to bude vypadat, protože v místních částech máme dalších 100 světelných bodů. V průběhu května byly vysoutěženy další dvě investice, a to klubovna v Srní a nové semafory na hlavní světelné křižovatce. V květnu byly vysoutěženy dvě akce, klubovna v Srní a semafory na hlavní křižovatce, kdy se bude akce na křižovatce realizovat. Tak my jsme připravovali rekonstrukci semaforu už delší dobu, protože ty současné už jsou za svojí životností a jejich poruchovost je poměrně vysoká, takže proto jsme přistoupili k rekonstrukci nebo k přípravě té rekonstrukce. My jsme v tuto chvíli vybrali firmu, rada už výběrové řízení potvrdila, takže v tuto chvíli probíhá proces, který povede k samotné realizaci. Nás tato rekonstrukce vyjde na částku zhruba přes 2 miliony korun. Je to stále pod rozpočtovou částkou, pod rozpočtovým náklady, což si myslím, že je dobře. A uvidíme, rádi bychom tuto akci, tuto investici realizovali ještě do začátku léta. A další je klubovna v Srní, kdy ta se začne stavět? Tak tady také máme vybraného dodavatele. Ta klubovna bude stát vlastně v blízkosti areálu Srnského hřiště, tak aby ten areál byl doplněn o tyto prostory. Klubovna by měla sloužit od jara do podzima právě pro setkávání místních občanů, pro pořádání nejrůznějších akcí, protože dosud tady takovýto prostor v Srní chyběl, takže to jsme chtěli napravit a tady počítáme s realizací přes léto a je tam předpoklad, že do konce září by celá tato akce měla být hotova. Kdo ji bude dělat a jak bude financována? Vyhrála tuto soutěž firma TSM Design a financována je plně z rozpočtu města. V úterý 17. května se konala vernisáž výstavy absolventů výtvarného oboru Základní umělecké školy Hlinsko.
Absolventi výtvarného oboru mají každoročně své absolventské práce prezentovány v rámci výroční výstavy a ani letos tomu nebylo jinak. Bylo zvoleno téma Afrika a vernisáž se uskutečnila v památkové rezervaci Betlém v Pickově domě číslo popisné 178 v úterý 17. května v 17 hodin. S připraveným programem vystoupili žáci hudebního oboru a návštěvnost byla tentokrát obrovská. Přišli se podívat rodiny žáků a absolventů a nechyběli ani návštěvníci z řad široké veřejnosti. Pickův dům opět po roce ožil pestrou škálou výtvarných technik, jedinečných barev i fantazie. Byly použity rozmanité techniky a stejně tak je to i s tématy výtvarných děl. Afrika nejsou jen divoká zvířata, domorodí obyvatelé se svými zvyky, ale i dobrodružné cesty a mnoho dalších postřehů ze vzdáleného kontinentu. O tom, jak Afriku vnímají absolventi výtvarného oboru Hlinecké základní umělecké školy, se můžete sami přesvědčit, pokud na výstavu do Pickova domu v blízké době zavítáte. Výstavu můžete navštívit kromě pondělí denně od 8.30 do 12 hodin a od 12.30 do 16 hodin až do 19. června. Centrum denních služeb Motýl vás zve na slavnostní benefici, která se bude konat v pátek 10. června v areálu letního parketu Cihelka. Letní benefice Centra denních služeb Motýl na letním parketu Cihelka v Blatně se koná pod záštitou radního Pardubického kraje Pavla Šotoly a poděkování patří všem sponzorům, jejichž jména naleznete po uskutečnění akce na stránkách www.drachtinka.cz/motýl. Program začíná v 15.45 společným focením uživatelů a v 16 hodin bude letní benefice slavnostně zahájena. Ve 16.45 se můžete těšit na společné vystoupení klientů Centra denních služeb Motýl, hned po něm o 16.30 začne prodej lístku do soutěže o ceny. V 17 hodin zatančí a zaspívá folklorní soubor Vysočan a v 18 hodin vás čeká vystoupení Hopsej, akrobata na sedmimílových skákacích botách. O 6:30 večer se rozdají výhry v malé soutěži o ceny a o hodinku později se můžete těšit na zpěvačku Simonu Černou. O 9:30 proběhne losování velké soutěže o ceny. K tanci a poslechu hraje kapela Věčná žízeň. Výtěžek z letní benefice bude použit ke zkvalitnění péče o uživatele Centra denních služeb Motýl a vybavení relaxační místnosti. V době konání akce bude platný zákaz průjezdu na Cihelku Blatnem z důvodu rekonstrukce mostu. Na místo konání akce je možné se dopravit objížďkou přes obec Kladno nebo s povolením průjezdu přes obec Studnice. Dále můžete využít taxi telefon 773 137 077, hlinecké senior taxi telefon 606 979 531 nebo zaparkovat vlastní automobil na začátku obce Blatno a dojít pěšky asi 850 metrů. Při jakýchkoliv dotazech můžete kontaktovat Centrum denních služeb Motýl na telefonním čísle 601 360 391. Pořadatelé věří, že se i přes menší komplikace s dopravou akce rádi zúčastníte. Mezinárodní den muzeí oslavili 18. května také v Muzeu v přírodě Vysočina. Areál na Veselém kopci a památkovou rezervaci Betlém v Hlinsku si mohli tento den návštěvníci prohlédnout zdarma a mimořádně mohli vidět i vodní kovací hamr ve Svobodných hamrech, ani tady se vstupné nevybíralo. V památkové rezervaci Betlém v Hlinsku si mohli návštěvníci projít okruhy řemeslnická obydlí a expozice masopustních obhůzek a masek z Hlinecka. Návštěvníci se zrakovým znevýhodněním pak speciální okruh Betlém na dotek. V expozičním areálu na Veselém kopci byl na den muzeí připraven základní okruh. V památkové rezervaci Betlém mohli návštěvníci nahlédnout do roubenek, které přibližovaly život a práci drobných řemeslníků v období od druhé poloviny 19. století do počátku 20. století. Mohli jste si prohlédnout dílnu a obydlí domáckého tkalce, hračkáře nebo ševce. Od dubna 2016 je přístupná také jedinečná dílna výrobce ručně sekaných pilníků. V rámci druhého okruhu expozice masopustních obůzek a masek z Hlinecka jste se mohli seznámit s tímto unikátem. V roce 2010 byly vesnické masopustní obhůzky a masky z Hlinecka zapsány do reprezentativního seznamu nemateriálního kulturního dědictví lidstva UNESCO. Expozice v domku číslo popisné 362 vám představí tradiční kostýmy některých typických masek i atmosféru samotné obhůzky prostřednictvím množství fotografií a krátkého filmového dokumentu.
Vystaveny jsou i důležité dokumenty provázející zápis na seznam UNESCO. Také na Veselý kopec zavítala na Den muzeí spousta návštěvníků. V roubených domcích nalezly ukázky bydlení a hospodaření drobných zemědělců, datované od poloviny 19. století do poloviny 20. století. Součástí prohlídky jsou i jedinečné technické památky na vodní pohon. Expozice jsou bohatě vybaveny předměty vytvářejícími atmosféru, která vás přenese do minulosti. Nejstarší interiér naleznete v usedlosti z Lezníku u Poličky. Nejmladší, datovaný do 50. let 20. století, naleznete ve statku z Mokré lhoty u Nových hradů. Na Veselý kopec i do památkové rezervace Betlé můžete zavítat denně kromě pondělí až do 30. října. V úterý 17. května se v multifunkčním centru v Hlinsku uskutečnil první ročník piškvorkového turnaje pětičlenných týmů základních škol. Akce se zúčastnilo celkem 120 žáků ze 7 škol. Soutěžilo se ve třech kategoriích. V kategorii A soutěži 4. a 5. tříd se sešlo celkem 10 družstev. Nejúspěšnější z nich byla družstva Kauflandi Proseč, Raketáci Miřetice a Stouni Kameničky. V kategorii B soutěži 6. a 7. tříd se utkalo celkem 7 družstev. Zde byla nejúspěšnější družstva Blondýny Gymnázium, Balvaní Kameničky a Sedmáci Smetanova. V kategorii C soutěži 8. a 9. tříd bylo celkem 7 družstev. Nejlépe si vedla družstva Kameny Kameničky, Čtverečci Gymnázium a Psi Gymnázium. Organizátor piškvorkového turnaje Pavel Novák si celou akci moc pochvaloval a poděkoval za významnou podporu místní akční skupině Hlinecko, díky které se akce mohla uskutečnit. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděno u příštího vysílání.